U mikrofonu Roman Potočný. Romane, po týmové stránce asi blahopřát nemůžu, ale po individuální snad ano. No já nevím, jestli to bylo moc individuální, nějaký dobrý. A myslím, že ve mně je hodně víc stran, než dneska jsem předváděl, ale za gól jsem rád, ale jsem nešťastný z toho, že jsme prodali ten gól k ničemu. A při tom gólu přece jen, když jsem pak sledoval vaší reakci, vy občas si vymýšlíte i různé oslavy, tentokrát jsem spíš viděl úlevu. Jo, přesně, no, hrozně se mi ulevilo, protože jsem si, že mi trošku spadl kámen ze srdce, jsem právě udělal, že mi spadl ze srdce kámen a bylo to velká úleva, ale pak jsme nehráli fotbal košíkovou, protože a ještě se mi jako nestalo, aby Sparta Praha schovala balóny, aby jsme nemohli rychle hrát, to jsem ještě neviděl teda. Vy osobně, když se ještě zastavím u toho gólu, trnul jste, protože Heča chvílmi to vypadalo, že možná ten balón skrotí. A vy jste se už mockrát ocitl v takové situaci, kdy všichni viděli míč v síti. Jak to bylo tentokrát? No, já jsem měl trošku smůlu, já jsem říkal právě minulý týden, že nevím, co jsem komu udělal, protože kdybych aspoň trefoval v branku nebo něco, všechno jsem trefoval do brány, ale vždycky mi to chytli a byl jsem z toho špatný, protože na tréninku mi tam všechno padalo a jsem hrozně rád, že jsem ten gól dal, ale mrzí mě, že nepřispěl k nějakému bodovému zisku. A ve srovnání se zápasem třeba proti Slávii, tak určitě je opět vidět progres směrem dopředu, souhlasíte? U týmu Baníku. Jo, tak my jsme hráli trošku jiný rozestavení, já jsem taky hrál poprvé úplně jiný post, než jsem zvyklý. Pak mě trenér hodili na halfbacka, já říkám, že jsem takový kluk pro všechno, ale snažím se tam vždycky odvíc maximum, ale škoda, že jsme prostě aspoň ten bod, nepřetavili to, ten výkon v bod a mrzí nás to. Těžko déle přemítat o tomto zápase, bo není čas, jak se říká v Ostravě. Vás totiž čeká velice důležitý zápas v Liberci. Jak vy osobně se těšíte na zápas proti Slovanu? No, těším se moc, protože tam mám plno kamarádů a rád se vracím do toho města, protože jsem tam strávil 3,5 roku. Ale jedeme tam vyhrát a musíme prostě vyhrát, aby jsme se posunuli, protože furt myslíme na 4. místo a pak ještě máme Jabko a tam taky chceme vyhrát.